a pánové, dovolte mi, abych vás všichni opravdu srdečně přivítal na dnešní vernisáž. Dnešní vernisáž je zajímavá. Je zajímavá tím, že vám mohu představit vlastně umělecky tvořící manželskou dvojici. V Kolíně bych chtěl přivítat paní Jindru Vikovu, tak jim máš obě, a jejího manžela Pavla Baňka. Oba dva vlastně patří mezi vlastně takovou špičku české výtvarné scény. Věnují se různým výtvarným oborům. Jindra věnuje se keramice, ale v poslední době kreslí, maluje, dělá asambláže, koláže a tak dále. Vždycky pro ní byla charakteristická taková jedna věc, a to bylo vyjádření vztahu. Vztahu lidských, vztahu ale i jiných. Oba dva milují pejsky, že? Takže i to je také jedna věc, která patří do té stavové oblasti. Ale pro jejího druha, Pavla Baňku, fotografa, patří se říct asi to, že já bych ho nazval filozofujícím fotografem, jestli dovolíš, Pavle. Je to můj pojem. A fotograf může mačkat poušť, že dělat obrázky, ale i on se zajímá nejenom o řemeslo fotografické, nejenom o zachycení toho času, ale snaží se v těch svých záběrech čas posouvat trochu jinam, nechci nazvat to jinými dimenzemi, ale každopádně se zabírá i tím časem, ne tím momentálním fotografickým, ale hledá další možnosti, další vztahy. Pro oba dva platí spousta dalších věcí společných. Oba dva jsou činní i po té stránce pedagogické, že oba dva jsou... Ano, jsou. No, oba dva vlastně, k ním se hodí to, že rádi experimentují, hledají a nezůstávají u těch zvolených forem, třeba nalezených, ke kterým dospěli. Já bych ještě hrozně rád jako tady chtěl upozornit na jednu věc. Tahle ta výstava má takové své motto. Je to vlastně mezi figurací a abstrakcí. To motto... Pane, hlavně říká o tobě, protože o nás se vznikl. A já bych chtěla říct, že Kulín může být šťastný, že má takovýho skromního, ale tolik člověka, který má tolik pro Kulín. Protože my jsme vlastně díky tobě, víc než... si tady dělal to setkání i s katalogem se dílku si založil. A prostě ještě navíc tohoto věc jsi velmi znalá. Já ti dám medaily. Takže něco nám si říct, jako výstavě, jak to pojala. No, že to je hezký prostor. Pavle,